čím videu si budeme zahrát Pet Simulator 99. Je tu, já se ani nezdím ten opening, takže to budeme to zahrát. Všechno to takhle začalo, já jsem se nedíval. A on to začal nezdím a teď jsem se znovu podíval. Jo, aha, on to už je, asi je teď, počkej, je 6 hodin vlastně, no 6 hodin už je. A je to tady. Nehrali jsme ani v tamto fetím, ale zahrajeme se aspoň tu 99. To se těším, to bude zase nový Pet Simulator. Je to Pet Simulator, je vlastně, máš pety, těžíš diamanty, peníze, za to kupuješ vajíčka, máš lepší pety a takhle se snažíš dosávat. Jsou další světy, ty kupuješ za peníze, to určitě znáte, určitě se už někdy hráli Pet Simulator, to je nádherný. No tak to je něco, no. Já se hrozně těším na ten nový Pet Simulator. Žádný pety jsem se ani nemohl přeslat, protože jsem neměl žádný Titaniky, tyhle věci, to jsem neměl vůbec. Já na tomhle určitě ani se neměl. Že já jsem nic nekoupil, že jsem si jen vytejdoval pár petů tam měl, abych na tom jezdím hrál. No, ale teď tu jsem vážně ani nezapnul, ani se to vlastně nemohl. Šídá se to, chápu, dejme 5 miliard lidí. A nově, ty jsou 4, předtím tady byly jen 3 nepátů. Nebo jsou vědět, co je kočka a co vám se zazvílo takhle. Se nás čtí už. Zase chvilku tyvat. Já se vám ozvu, až se to načte. Tak, už se to načetlo. Ježiši, a teď se to mega laglo. 2 se mám vzít. Tak se vezmu kočku a já absolutla. Tak. A jdeme těžit. I tu. Já jsem nezněla, že ten nový Pet Simulator. Počkej, to taky vzniknu. Aha, ty peti už to netěží. To je novinka. Teď to už netěží. Mega novinka. Lidi už, nějaký lidi tu můžou mít i hýček hodně. Takhle. Tady to sebe věci. Ale tak teď to bude hodně zalagovaný z toho začátku, no. Kvůli že tady to bude hrát hrozně lidí. Hlavně kvůli že tady to většina lidí bude být z Ameriky. A tam teď mají den, myslím, no. Tu dobu, co já natáčím. Vy, když to vidíte, jak to mají nejspíš noc, tak to vydám den, no. Ve odpoledne nějak. Kde jsou ty peti? Ty jsou pomalý, já to ani nestíhám sbírat, normálně. Tam ty peti. To je dost náročná hra na můj mobil. Kolik mám peněz? Jo, hodně. Víte, tady už někdo má hýže. Oni nebudou mít zase ale až tak velkou cenu, jak měli v Pet Simulatoru. Už ani tam neměli vlastně moc velkou. Jo. Takže to koupím. Mega laguje. To je mega zalagovaný. Za 9 dní. Já se s tou budu natáčet. To je nádherné něco. Mám se určitě. Mám opíčka. Mně se to mega líbí ta hra. Mám dalšího světa. A neufíte, že to je lepší než Pet Simulator. Normální. Pet Simulator X takhle.
A to samé vadí, jak musíš jen klikat. Já na to musím klikat. Na počítači to bude o hodně lehčí vlastně. Tam mě dobije autokliky. Bys takhle, ani by se hned vše. Já jsem možná klikat takhle. Ale je to mega zalogovaný. Že bych možná, jestli by svůj pivajt, tak bych si koupil pivajt. Že to by bylo hodně dobrý prostě mít pivajt na tom. Jakože doufám, že je zadarmo. Že se už ponaučili z Pet Simulator X, kde chtěli jen vydělat peníze. Takže jo, takhle, jo, budu to grindit i za kamerou, budu asi se snažit získat ten 9, těch 9 dní, nejspíš. Je to zalogovaný jak něco, nebudu zprostej. Za gumíčky si něco můžu koupit dokonce. Tím to není, co to je? Ježi, bych ho nebyl, tak to nehodím. Tak to je zalogovaný. Je to video nejspíš ani nebude tak dlouhý. Tady to nejspíš bude jen taková ukázka na to video. Tak na tu hru. A příště by se si zahrál jako pořádně celou. Takže nebo to ještě natočím další den další čas. A to zestříhám do sebe, no. Hej. Ten náročný dostal. Nebo počkej, když kliknu. Oni jdou těžit. Jo, já jim pomáhám, ale jdou těžit a je to pomalý, takže musím jim spíš pomáhat takhle. Přijde mi spíš, že to je povinný jim pomáhat. Oni, jako fí. Game budete tu i do... Celý to půjde určitě otevřít. Už teď vím, že to bude nějaký secret tyhle dveře. Auto bolelo. A už tam nejsem. Čestky. Klíč. Možná, když vytěžím čestku. Si uvědomuji, že bude těžký tady s těma lidma, no. Daj si. Že to je hodně náročný. Telefon, každý světínce. Jo, takže už je boxíčky, dobře. Už je boxíčky. Dobře, první věc za boxíčky vidíme. Nebudu to zatím tolik šikanovat. Tak. Asi budu spát a zítra točím druhou část. Tak, teď zatím vlastně ahoj. No, my se vlastně uvidíme se, že vy to uvidíte v tom videu. Ale já jdu teď spát, tak dobrou noc.